Legenda Thor se po letech dala opět dohromady, a to v téměř původní sestavě. Tahle kapela funguje od roku 1977, za tu dobu pochopitelně několikrát změnila členy, ale teď se jim zřejmě zastesklo po starých časech. Tak uvidíme, jestli jim to bude šlapat jako za mlada. Před rokem, na podzim roku 2003, vydali nové album, které se jmenuje Made in Hell. Stejně tak se jmenuje i naše poslední novinka. Na mě je to moc drsný, ale vy to zvládnete. Tady jsou Thor. Bavit. A pokud vás tohle to nezajímá, tak vás jenom chci upozornit, že na konci dnešního inboxu si tohleto tričko sundám. Tak kdybyste to chtěli vidět, tak se můžete koukat. Slibovala jsem vám významnou, známou českou kapelu. Je to kapela Thor a pánové už tady sedí, takže vám přeju hezký podvečer. Ahoj, ahoj. Taky zdravíme. Tak ještě než začneme, tak se chci zeptat, jestli to správně vyslovuju, jestli je to Thor, anebo přehlasovaný O se má číst jako E. Je to správně Thor. Jo, tak. Ale pana Torricelliho, což je. To byla taková zrušená jednotka atmosférického tlaku. Aha, to vůbec nevím. Bez fyziky, kdyby se učila, tak... No, to já právě... No, ono je to takový hodně starý, ale učilo se to ještě. Jako kilogram, nebo litr, nebo... Že já kdybych se učila fyziku, tak jsem teďko někde jinde, vlastně, a nesedím tady. To mi taky vlastně. Tak představte si, že jsme na nějaký soutěži talentů, že třeba se jmenujeme Očko hledá... Superstar? Nový hvězdy. A takhle tady je kamera a představte se jako nováčci teda v úzovkách na hudební scéně, aby všichni věděli, jakou máte funkci v kapele, jak se jmenujete. Tak já jsem nováček Radek Sladký a hraju na bicí. Já nejsem nováček a jsem Ota Hereš a hraju na kytaru. Já jsem Vlasta Henech a jsem pokladník. Tak to je ta fyzika právě, no, to už se k tomu dostáváme. Občas hraju na basu a křičím, ale na ně hlavně. Kde čerpáte inspiraci pro délku vašich vlasů? Jsou to třeba Kelly Family? To nevím, že je. Určitě. A máte nějaký speciální triky na to, jak si ty vlasy udržet takhle pěkný? Jako fakt je máte hodně kvalitní, jak na to koukám? Já třeba je mám pěkně zničený. Já jsem byl nedávno, asi před měsícem, už jsem to musel nechat zastřihnout a prostě to je furt nějaký blbý. Já to nosím od 13 let a to znamená asi tak 50 let, ale tam to je jediný recept, prostě nedělat s nima vůbec nic. Stříhat akorát. Ne, vůbec, proč stříhat? No tak ale to by si je měl daleko delší, kdyby si je jako nestříhal vůbec. Já to oni už se mu lámou a odpadávají automaticky. Jako to je blbost s těma konečkama zatřihávat konečky, aby rostly vlasy, protože vlasy rostou z hlavy a ne z konečku, že jo? No to je pravda, no. Takže podle toho, jak to člověk vypálí, tak prostě. Jestli chceš mít dlouhý vlasy, s tím nedělej normálně vůbec nic. Dobře, tak nejlevnější šampon a jeden. Děkuji za recept, litr určitě to využiju. Pět za pět let. Litr šamponu za pět let. Pojďme teď. Ale to hlavně není vůbec důležitý, co má kdo na hlavě. To je úplně jedno. Tak jo, tak se pojďme zaměřit teda rovnou na tu muziku. Ještě než si pustíme první videoklip od vás, který je teda novinka, jmenuje se Made in Hell. Made in Hell. Made in Hell. Je to takhle záměrně, jsme to s tím, my jsme kapela, která se striktně drží češtiny, jo. Jo. A záměrně tím pádem si z toho děláme jako trošku srandu, že jsme trošku počeštili, že to vyslovujeme Made in Hell. Jo. Ale ty jsi to netušila, takže jsi to přečetla správně anglicky, ale my to jakoby čteme. To je ten, for, víš, takový náš. Takový Made in USA. Tak si ho pojďme pustit a pak se vrátíme zpátky. Tak jsme si prostě řekli, že ten klip uděláme sami a natočili jsme ho asi za dva dny. To jsem na to dělal nějaký jakoby scénář, nebo jsem vymýšlel tu ideologickou stránku toho klipu a stát je to samo doma. Vy už vlastně existujete jako kapela 26 let dohromady. Je to tak? Ne, ono to je jakoby, tadyhle ten datum, ten 77. rok je jakoby, kdy vzniknul to jakoby název, ale tenkrát to vůbec nemělo se současnou muzikou nic společného. My se mapujeme od nějakého roku 86. A můžeš jakoby teda popsat, jak ten vývoj teda probíhal? Ten vývoj od těch 70. let jako byl pro některý lidi, pro mě samozřejmě, který jsem tím prošel, nějakým způsobem zajímavý, ale ta kapela nezaznamenala nikdy v podstatě, nenatočila desku, jo, jenom jsme hráli jakoby studenti na nějakých jakoby akcích studentských, ale vlastně hlavní jako boom bylo založení, vlastně jsme s Vlastou sedali dohromady v tom 86. a založili jsme jakoby tenhle ten
tor, který jakoby je novodobej. Je, jenom já, proč jsem se na to zeptala, celou tu dobu, co vlastně existujete, tak jako se vlastně o to staráte sami, o tady ty věci, jako jsou třeba videoklipy, psaní si písniček, žijem tady v té republice. Co si uděláš sama, to nemáš. Jasně, tady nefungují no. ty mechanismy, jako jsou managingy, který jaký ty týmy lidí, kteří tě oprašují a zařizují o tebe věci. Tady prostě fakt, co si kapela neudělá, sama to nemá. Ještě se chci zeptat na jednu věc, co se týče vlastně vývoje té kapely. Tak vy jste prošli taky nějakým jako hudebním přerodem, třeba, že jste se jako víc nějak vymezili, nebo je to furt stejný, jak byste to třeba taky charakterizovali? Pro lidi, kteří vás třeba vůbec neznají. To asi spíš Vlasta, který, no, kni. No, ten vývoj tam nějaký byl, když jsme začali prostě s Otou dávat ten původní tor v tom 86., tak byla taková ta myšlenka, tenkrát ve světě byla jakože trendová vlna, undergroundová, byl black metal, jo. Takže my jsme se na té vlně svezli a byli jsme první kapela tohoto stylu, která to začala hrát prostě už za komušu tady u nás. Z prostý důvodu, že se nám to líbilo, ale to se líbilo hodně malým lidem, ale nikdo neměl odvahu s tím vylíst ven a dělat to tak, jak to má být. Jsme s tím jaký měli hodně problémů, byli jsme zakázaný, byli jsme vláčený z rudým právu. Byli jsme naštěni z fašismu a takovýhle ty nesmysly. A pak samozřejmě ten vývoj nějakým způsobem šel, protože hrajeme už strašně dlouho, takže jsme se nechávali ovlivnit tím. Pořád to mělo stejnou formu, mělo to styl té kapely, tvář, identitu. Takhle jediný hlavní klad té kapely je, že našla svoji identitu. Ale potom ty písničky se měnily v rámci prostě nálad, v rámci nějakých vlivů, který ten rok vždycky na člověka padá a to. Takže já jsem jako jsme se rozešli s Otou v nějakým 90. roce, Ota šel dělat Alkohol, kde je dodneška. Já jsem ten tor táhnul dál, měl jsem tam jiný lidi, mezi tím se vystřídali dvě sestavy. No prostě je to obrovská historie. Je to strašně moc. A tak si pustíme teda další videoklip, tentokrát to bude single Morituri Tesalu. To je tak zhruba z roku 96. Tak. No, tak ten znáte v mnoha dalších obměnách určitě, teda aspoň co se nás dotýče. A my jsme byli první, kdo tu věc udělali, ten cover. Mám na vás další otázku. Kolik jste za tu celou kariéru vydali CDček? 9. 9. Od roku 90 je to 9 alb. Jedno je dvoj CDčko. Poslední teda vyšlo vlastně už předloni, protože to byl rok 2003. To je teda Made in Hell. To je Made in Hell. Což je tady ten obrázek, který tady vidíme teďkon. Je obecně nějaká píseň, kterou jste kdy složili, která se vám líbí úplně nejvíc? Nebo to máte každý jinak třeba? My to budeme mít asi stejně jako všichni, jo. A stejně tak, že prostě co člověk udělá, tak zatím stojí, protože my se nemůžeme dovolit v dnešní době, v naší situaci, jakož tady na té scéně jsme dlouho, tak se nemůžeme dovolit vypouštět ven do lidí něco, za čím jsme 100% přesvědčení, víš. Takže asi spíš, když už tu desku uděláme a těch 10 věcí tam dáme, nebo 12, nebo kolik jich tam je, když se jich tam vyjde, tak si za nima stojíme. Takže jako říct, my jsme popová kapela, my jsme vytvářeli hity a něco preferovali nebo upřednostňovali nějakou věc, my děláme alba, my jsme albová kapela rocková, jo. Takže asi máme rádi všechno. Když teďkon ještě se zaměřím přímo na tu tvorbu samotnou, tak jak dlouho vám třeba trvá, než to CDčko jako vyprodukujete? Musí to být jako váš vlastní pochod, že si to hodně dlouho rozmýšlíte, jako se zamýšlíte nad těma textama, nebo si prostě jako nebo nad tou muzikou? Já třeba za sebe, já neudělám text, pokud jste pod tlakem. Pokud už Ota není nastoupený v režii před mikrofonem a už potřebuje něco třeba naspívávat, nebo já mám něco naspívávat, tak když mám hodinu do tohohle, do téhle doby, tak to je tak akorát, abych začal psát text. Tak protože jo? Já tlak prostě země vyprodukuje cosi. Takhle, když jsem doma, tak neudělám nic. A je důležitý říct, si myslím, že to je vlastně oficiálně vydaný bootleg, což znamená, že jednou kamerou je to natočený. My jsme totiž původně ani jsme DVDčko nechtěli jakoby vydávat, ale bylo to natočený, bylo to zaznamenaný a nám se to natolik líbilo, hlavně... Nebylo to točený, protože se to vydá, takhle. Tak, nebylo to točený. Ten záznam se nám tak líbil, že jsme si řekli, nemáme 500 000 na to, aby jsme si pořídili
Ofego, Divido, který prostě je navíc kamer. Prýbuje snímaný kamerama, no, Jeřáby, tak prostě to drží. V tom undergroundu, kterým se pohybujeme, tyhle ty bootlegy jsou norma, tak jsme vydali oficiálně svýho piráta, jakoby. No. No. A ještě jako bonus jsou na tom aktuální klipy Made in Hell, je tam náš, a klip Rootu taky z poslední desky, to je jako v bonusech. To úplně jste mi teď ukradli otázku, protože jsem se právě chtěla zeptat, hrozně mě to zajímalo, když třeba někdo se rozhodne, že z nějakého koncertu právě pořídí ten záznam, který potom chce vydat. Co prostě potom teda udělá, když nějaká ta písnička, která třeba v té době je jako aktuální, tak se tam úplně nepovede, že třeba vám nefungují pořádně odposlechy a že zaspíváte. Tohle my prostě právě neřešíme, víš? No, to je právě proto, rozdíl jste mezi náma a popařema, že my neřešíme to, my se nestydíme za svoje chyby, protože jsme jenom lidi a chyby děláme. My nechceme skrývat, my to nechceme přehrávat znovu ve studiu, aby to bylo načinčený, aby ty lidi, aby jsme se ukázali jakože v tom nejlepším světle, nebo to je jednoduchý, to může udělat každý, kdo má prachy, že jo. Ale prostě jít z kůží na trh tak, jak to je podle mě větší férovka. Jinak na tom DVDčku jsou jaký songy? Jsou to věci, které jste vydali někdy v poslední době, nebo prostě už jsou třeba... Jsou tam věci té turné k tomu Made in Hell. Až ta deska vyjde, tak určitě se to lidi nějakým způsobem reklamně, snad se nám to podaří někam do nějakých rokových časopisů dá, že to vyšlo. A když ne, tak ať určitě koukají na www.tor.cz. Takže to na naše jasně, je to bez přelasovanýho, to je tor.cz a tam o tom bude určitě zpráva. Dobře, tak jo. Tam jsou vlastně veškeré informace o kapele i o turné, o koncertech, aktuální věci, všechno, co vychází. Jak to na webech bývá. No, jasně. Takže úplně normálně, i když kluci nejsou žádný popaři, tak všechno ostatní tam najdete na jejich stránkách.